Tak dobrý den, vítejte u dalšího rozhovoru Deep Talks a dneska s Janem Gebratem. Ahoj. Ahoj, ťukáme, děkuji za ťukáme. Čaj. Ťukáme, Japonci si s čajem asi neťukají, ale to je jedna. Jinak jste možná zaregistrovali, že jsme v trochu jiném prostředí než obvykle, protože Honza je malíř, takže jsme v jeho ateliéru. Já jsem moc vážím, protože jsi mě pozval do takhle intimního prostředí, že jo? Že ty jsi říkal, že tady trávíš vlastně od rána do večera. Je to tak, no. Tohle je prostě místo, kde já jako prakticky jsem 8 hodin denně, pak to tady zamknu a jdu domů do svého bytu. Takže vlastně víc času mám pocit, že jako toho bdělýho stavu, jako já jsem tady. Je to bdělej stav, jo. je to bdělej stav, jak jsme si říkali před chvilkou. No možná ta malba je někdy taková jako halucinogenní, meditativní moment, jako se tam jako může vyskytnout, takže jo, ale já vlastně si myslím, že při tom malování jako já ten jako svůj život zažívám jako mnohem jako intenzivně než normálně. Takže je to víc jako pravda, než když nemaluju. Ok. No, my totiž se známe docela dlouho a vždycky se povídáme, že buď to v excentriku, nebo někdy se potkáme na nějakých večírkách. A mi se líbilo, jak jsme se minulé docela dlouho bavili, asi 2 hodiny vlastně o tom, že ten tvůj prožitek vlastně z té tvorby je hrozně podobný, když já jsem říkal, že třeba vlezu na pódium a přednáším, že jsme hodně se jako na tom jakoby shodli, že to je podobný meditativní stav a tohle jsem si říkal, že je ten moment, že tím s tebou musím natočit rozhovor, protože mě to strašně zaujalo. Takže měl jsi tak vždycky, nebo jako s časem se to, ten prožitek ještě víc intenzivňuje? No tak asi nějaký jako základ tam asi vždycky byl, protože se člověk tomu jako věnuje, ale určitě se to jako víc a víc učí, člověk má větší a větší pokoru, je otevřenější, tak pak mu to je asi víc jako vrací prostě, jo, tak jako super, no a taky se tím, jako čím se starší, tak se tomu vlastně jako člověk jako věnuje víc a víc, takže i ten, jako ten časový rámec jako tam hraje prostě jako obrovskou roli, no. Takže tohle jako super. A mě třeba jako ale říkali lidi, nevím, jsem za mnou přišel nějaký jako programátor prostě, jo, a popisoval mi podobné pocity, jo, který zažívám on při své práci, když jako píše nějaký kód, vlastně vysvětloval, že to je taky jako strašně jako vlastně tvůrčí činnost. A že mu tam jako tohle to se taky jako prostě děje, jo, což je zajímavý. No a to si myslím, že podle mě dar, ať to člověk najde v čemkoliv, tak jako hledat to, hledat něco, co tě takhle osloví, že prostě zažíváš jako to ponoření do toho přítomného okamžiku, no. No, jako teďka přesně nevím, jako jaký to byl filozof, ale někdo z 19. století, tak oni vyloženě chápali, jako že nějaká, jakoby, řeknu, energie je prostě něco, na co se jako nějakou svou činností napoješ, oni teda hlavně to jako psali, že to je hlavně v souvislosti jako s uměním, ale právě tam je potom jako docela zajímavý si vlastně vymezit, co toto umění jako je. Protože možná bylo dobrý, aby tak zaznělo a to hrozně jako rád takhle jako tuto myšlenku jako prezentuju, že vlastně no se neví, co je umění. To není prostě jako vyřešený. Jo? Není to jako popsaný a pořád se to vlastně jako zkoumá. A podle tebe ta definice, která by byla nejblíž tomu? Nebo jak to ty vidíš? No... Já můžu jako nějakým způsobem jako mluvit o tom, jako co dělám jako já a jak to já nějak jsem si jako nastavil, jak to jako chápu, ale rozhodně jako nechci být ten, kdo to jako nějak jako definuje a řekne takhle to prostě, jo, protože mně se vlastně na tom nejvíc líbí, že ta definice není. No, to je... Jo, že je to vlastně to nevím. To je mi taky blízký, no, protože ve chvíli už něco jako popisuješ a dáš tu nějaký škatulky, tak už to potom jako ztrácí to kouzlo, no. On to trošku jako za nás jako udělal, že jo, už ten Marcel Duchamp, který vlastně jako před 100 lety přišel jako s takovou tou vlastně jako myšlenkou, s převratným objevem, jo, že jako umění může být vlastně cokoliv. Jo, a vlastně od té doby se s tím podle mě jako, jsme se s tím ještě nějak jako nevyrovnali, nenaučili žít. No. Ono, když že člověk chodí po galerii současného umění, já vím, že jsem byl třeba v Kanazavě, to je nádherná jakoby galerie a máš tam prostě občas jakože přesně věci, které asi ještě třeba před 50-100 lety by nikdo jako neřekl tohle umění. Vys takový ty prostě díry ve stropě, že prostě vlezeš do místnosti a jediný, co tam je ta díra. Vlastně ten obraz je to nebe, který se tím mění permanentně. Super. A jako je to asi za 50 let bude třeba něco ještě dál, že jo?
Možná si to nepředstavujme jako, že to je nějaký jako lineární prostě vývoj. Jo? Já mám docela rád takovou tu interpretaci, že spíše to jako nějaký jako cyklus, kruh, jo? Protože když by si třeba vzal nějakou pravěkou sošku, jo? Jako prostě jako to první dochovaný prostě umění, jo? Prostě nějakou, já nevím, věstojnickou venušinu, jo? Je to nějaký jako projev prostě. A pak bys to srovnal, jako třeba řekněme s moderním sochařstvím, třeba okolo roku 1940. Ty věci jsou zaměnitelné, to je stejný. Jo, takže tam dochází k nějakému prostě propojení. Jo. Já obdivuju prostě nějaký malíře nebo nějakou malbu jako 17., 18., 19. století a je mi to vlastně třeba bližší než nějaký tendence jako z roku 1980. Jo. Takže se to nějakým způsobem prostě možná ten čas jako možná ani není, jako, jenom je to nějaký propojený. Jo. Nevím, tohle je další jako takový... Že... A pro tebe teda čím víc tvoříš, tak tím víc tě to baví. Je to tak, no. Jako jenom jediný, co tam je, jsou fyzické limity, protože samozřejmě to prostě soustředění, to malování jako je i jakoby fyzická věc, jako nejenom prostě nějaké jako přemýšlení, meditace, ale opravdu jako je to práce, takže to jako omezuje člověka, o mě, ale jinak nic, no, jinak je to prostě jako takhle, jako... A zatím jsi neměl nějakou jako kreativní, jako hluchý místo? Což třeba Sting vím, že měl, že prostě složil strašně moc alb a pak prostě nějak jako měl hluchý místo. Ale zatím tohle jsi nezažil. No já jsem zažil před 2 lety úraz, který mi jako následně lékař vysvětlil. Už si vzpomínám dokonce, no. No, tak tam mi lékař vysvětlil, že to bylo jako z důvodu, že jsem byl jakoby přepracovaný, že už to bylo moc a pak to tělo se nesoustředilo. Tak se mi stala fakt jako blbá věc. Ale nikdy se mi nestalo takový to, třeba lidi popisují jako nějaký vyhoření, nebo že bych jako se zbudil a řekl jsem, dneska nechci, už mě to nebaví, to se mi nestalo. Jako. Já mám v hlavě 60 obrazů, který chci udělat prostě a jako jenom je to časově náročný, tak proto jsem je ještě neudělal a furt jako jedu jako dál zatím. Jo. Takže to s tímhle jakoby, s tímhle jako já problém jako jsem zatím jako neměl, ale... jsou tam jako jiný prostě limity. Ono to samozřejmě člověka jako vyčerpává a to je to, co to jako. Já jsem měl Deep Talk z toho Tona Stana, fotografa, a on říkal, že se třeba na svoje už fotky zpětně nedívá, že prostě jak to vyfotí, tak tím to je pro něj hotový. A tak jsem se tě chtěl zeptat, jestli ty se na svoje obrazy zpětně díváš a jaký k ní máš potom zpětně vztah? To je náročná otázka teďka. Já to mám tak, že... Vlastně pro mě je nejdůležitější ten proces, jo. Ten obraz jako výsledek a když je jakoby nějakým způsobem dokončený, tak je to jako něčím je to jako fajn, ale čím jsem starší, tak tím víc maluju pro ten proces vlastně, kdy to jako vzniká, jo. Představ si, že prostě měsíc jako dělám obraz, strávím tím nějaký čas, něco u toho si přemýšlím, zažívám. A ten výsledek jako takovej už mě tolik vlastně nezajímá. Ten je pro jiný, jo? Takže tvorba je pro tebe, obraz je pro jiný. Pak už tam spíš jako, už je to rozmístřené, hotový a teď už to jako bude se dít něco dalšího, jo? Mezi tebou a tím obrazem, jako mezi tím divákem. Ale jako obecně musím to říct, abych byl upřímný, já jsem strašně kritický k té svojí tvorbě, jo? Takže já jsem jako vlastně hodně s těmi jako často jako nespokojený a vlastně ta nespokojenost mě nutí třeba dělat jako něco dalšího. A není to úplně jako často jako dobrý to takhle mít, ale prostě jako já to takhle mám. Takže pro mě se setká s těma strašně věcma někdy je složitý a někdy tam ale třeba zase jako mě to něčem potěší, objeví, ale obecně je to spíš jako, že jsem jako kritický velmi k ním. A není ta nespokojenost právě to, co tě žene k té dokonalosti, jako k tomu vylepšování, k tomu právě... Protože třeba když už bys byl dávno spokojený, tak bys třeba se nevyvíjel tolik, jako když máš tuhle kritickou, jako... Nedokážu na to odpovědět, prostě nevím, jak by to mělo být, zase někdy ta přílišná kritičnost jako brzdí, jo, to asi znáš sám, prostě, že pak zase člověk, když moc pochybuje, tak to, jo, to jako zase taky není dobrý. Zrovna teďka, jak se povídáme, tak mě za 20 dní jako čeká vlastně výstava, která je jako retrospektivní, takže já jako tam uvidím nějaké svoje jako věci, které jsou třeba už jako před 10 lety malované, takže budu mít ten kontakt, tak jsem sám zvědavý, jako jaký to bude. To je ten Mánes, nebo to je ta druhá? Tohle je v Alšově jeho český galerii, takže to je ta druhá, ten Mánes, to, jakoby, to jsou věci z posledního půl roku, jako nový, prostě teďka nový cyklus a tak. No. Jinak dáme odkazy pod video, protože v době, kdy ten díl budeme publikovat, tak to bude třeba za týden. Takže super. Určitě doražte. No, přijďte se. Buď to do Mánese, nebo to je v Budějcích, ta druhá. Jo. Tak.
No, takže zpátky k tomu procesu té tvorby. Takže tebe baví vlastně, říkal jsi, jak dlouho tvoříš ten obraz? Ale to je hrozně jako různý, jo? Takže asi bych to jako, ale jako je to dlouho, není to prostě, že bych přišel a že by to bylo za dva dny hotový, tak takhle to není. Jako, jo? Jsou to jako, je to v řádu týdnů, spíš jako týdnů, někde měsíců. A když teda rozhodujeme od začátku ten proces, tak máš nějakou ideu, nějaký nápad a děláš si nějaký skici mezi tím? Nebo... No, od nějaký idei, která jako vlastně nevím, kde se jako bere, na to se mi často lidi ptají, ale to nemám odpovědět, ale myslím si, že to vychází jako normálně jako z života prostě, jo, že prostě žiješ nějaký život a že vlastně všechny ty jako náměty, co máme v obrazech, tak jako, že to má každý jako v hlavě, jo, jenom prostě já to nějakým způsobem jako vizualizuju, jo, nějakým se svým jako jazykem, nějakým svým jako kódováním. No, takže když se dostanu k nějaký věci, o které si myslím, že jako bych jako chtěl nebo měl namalovat, tak já to chvíli nechávám v hlavě, jako v šupliku prostě, a když na to myslím dostatečně dlouho, tak si řeknu, jo, tak to asi tak má být. A pak se dostanu k nějaký malý jako skice, jo, kterou udělám klidně jako, a nevím, v metru prostě, jako na kousek papírku prostě. Jo. No a když to začne nějak jako mě dávat jako i vizuální smysl, tak pak do této malý skici se dostávám jako k dalším jako studiím a skicám, který už jako to už jako je takový jako serióznější práce na tom. A ty, když jsou nějakým způsobem hotový a uzavřený, tak už pak jako jdu na jako finální prostě ten jako piece a jako dělám to plátno. No. A tam ten postup je vlastně takovej, že je docela klasický, takže já mám jako nějakou podmalbu prostě a pak to vrstvím jako, takže to má takový jako až jakoby architektonický prostě postup. Jo? Ty máš formální vzdělání, že studoval klasickou malbu? Já jsem na akademii studoval ateliér, který se jmenoval jako klasických malířských technik dokonce, což už v té době bylo dost jako kontroverzní označení. Ale aby jsme zase tady nezabředli úplně do nějakých jako zbytečně jako nudných jako definic, tak si myslím, že my dva teďka žijeme v době, kdy tohle vůbec nejde jako definovat. Jo? Takže já si myslím, že moje tvorba vůbec není klasická. A že je vlastně hrozně těžký, co to vlastně, jako říct vůbec, co to vlastně ta klasika jako je, jo, kdo, co je klasická malba. No. Ale zároveň, jak říkáš, nějaká technika prostě, tak to jste se tam učili, ne? Nějakou jako... No, se složit. Popravdě řečeno ani tolik ne, protože my už jsme tam, zase bych tím jako tě nenudil, jo, ale v podstatě já jsem už šel z nějaký střední výtvarné školy, která už byla na dost jako dobrým levelu. A on ten profesor, který si tam ty lidi do toho ateliéru vybíral, tak si vybíral dost jako speciálně z této školy, protože věděl, že už se tam nějakýma věcma jako združovat asi jako nechce. Jo. Jo, takže já si troufám říct, že vlastně už se to tam tohle moc jako neřešilo. Jo, tam už opravdu šlo čistě jako o ty obsahové věci a tak, ale další věc, jo, tady pracujem s hrozně jako velkýma pojmama, co to vlastně znamená, jako že člověk jako umí malovat nebo že se nějak naučí. Nic takového neexistuje. No a třeba, že když se podívám třeba na ty věci, co máš tady hnedka vedle, takže tam máš krásně jako třeba stíhačku a fakt krásně prokreslený detaily prostě, a to já třeba považuji, jakože je určitý skill, který asi se musel někdy naučit, aby to jako fakt vypadalo realisticky. Jasně, super. Jako já, kdybych to maloval 100x, tak to nenamaluju tak dobře, nebo 1000x, nebo to, takže... No, tak je tam, že jo, poměr toho času a toho jako úsilí a samozřejmě toho, jako že já třeba to tak jako chci prostě stvárnit, ale neznamená to, že tohle to znamená, že to je nějakým způsobem jako uzavřený, vyřešený a že tak to má být, jo, takže to je vlastně jenom to, co já tady chci jako říct. Určitě je důležitý zmínit, že lidi třeba v souvislosti často s tou jako realistickou malbou mluví jako o řemesle nebo o nějakých právě jako postupech. Já bych rád tady trošku tenhle ten mýtus jako zbořil. No, jo? Je to z toho důvodu. Já ho pravděpodobně mám taky, že jo? Jakože... No, tak to je možná jako pro mě důležitá věc, co chci, aby jako zazněla, jo? Ano, realistická malba, když to dáš jako vedle prostě třeba nějakého jiného uměleckého projevu, kde třeba někdo, já nevím, prostě maluje laserem na nějakou budovu, jasně, tak se tam jako chytneš toho, že to jako nějak jako třeba vypadá a můžeš, ale každá ta realistická malba je úplně jiná. Neexistuje nějaký univerzální prostě postup. Jo? Někdo namaluje koně realisticky, že poznáme všichni, že to je kůň, má to nějaký projev, někdo namaluje taky realisticky, je to zase jako úplně jiný. Není tam nějaký, jako řemeslo je něco, kde máš nějaký jako postup a ten jako aplikuješ a čím ho jako aplikuješ přesně, tak tím seš lepší řemeslník. Tohle to jako v umění vlastně neexistuje. Jo? Protože ve chvíli, kdy to začneš aplikovat, tak
se vlastně ochotuješ o to umění. A je to hrozně zajímavý, no. To je super. Jo, to... Jsem se na to nikdy takhle nekoukal. A jako... No, ono je to docela jako starý vynález. Oni totiž vlastně z nějakého toho řemeslného cechu a z toho chápání, že jako malíř je řemeslný, tak se vymanili právě malíři jako v chápání společnosti v 16. století, jako, jo, nějak jako 15. 16. století, prostě okolo renesance a dál, jako, jo. Tak oni za to hrozně bojovali, aby právě nebyli chápaní jako ty řemeslníci. Takže já bych teďka nerad, aby jsme to takhle jako jim jako překazili. Takže skutečně ta řemeslná jako stránka, to jako není. Je tam nějaký postup, je tam nějaká technologie, to určitě jo. Ale nebavme se o tom jako o řemesle. OK. Jo? No, to bych se ani nedovolil. Jenom jsem se právě říkal, jestli tam je takový to, že jsi říkal, že to nějak postupně, že dáváš nějaký vrstvy, jo, a tak dále. Takže to ses asi někdy musel naučit, jakoby tenhle typ postupu. Jo, spíš jsem jako si k němu nějakým způsobem jako dospěl, jo, protože zase každý jak má ten jiný projev, ale dodržuju tam jako nějaký technologický postup, že třeba chci, aby ten obraz jako chvíli vydržel, jo, že jako pracuji s nějakými materiály, které mají jako trvanlivost a jako tak, jo, takže to je asi jako jako k technologické stránce ty věci. Ale vlastně není to tak, že bych ke každému obrazu přišel a vždycky jsem aplikoval tenhle ten stejný postup. To vlastně je to vždycky jako jinak trošku, jo. Takže to je na tom takový to. Takže je to i improvizace hodně, jakože zkoušíš nové věci, zkoušíš nějaký nový ty. Každý obraz tě jako překvapí, prostě po mě teda, jako, jo, že jako já vždycky jako mám i nějaký svůj jako plán, jako, jo, si říkám, jo, tak takhle by to mohlo se vyvíjet, no. Vždycky to dopadne trošku jako jinak. Tohle, mě zase tak baví ten rozhovor právě v tom, že se z toho dají krásně dělat paralely do jiných a dělat, co člověk dělá, že vlastně jako všichni, že máme nějaký plán, jak něco bude, a pak stejně to je vždycky jinak. No, život tě překvapí. No. Ono, já si myslím, že ono často jako lidi, bo já se s tím setkávám, jo, že prostě si myslím, že ten jako umělec nebo malíř, že to je nějaká jako prostě extravagantní prostě jako věc. To je jako úplně jako vlastně něčím jako běžnej ten život a setkáváme se všichni úplně v tom životě se stejnýma věcma. Jo. Já si myslím, že jako já mám spousta styčných bodů jako s paní, která prodává v supermarketu a jako rozumíme si prostě, jo. Nebo takhle já jako k tomu jako přistupuju. Jo. Takže to je jako podobný. Jo. A jako pro mě to malování je vlastně jako nástroj, jak já se dozvídám něco jako o životě. Prostě. Jo. To je proto, proč já jako maluju. Jo. Tak někdo prostě jako je vědec, někdo prostě jako je lékař a každý má nějaký svůj jako prostě postup, jak to zkoumat, co to tady vlastně jako je, proč tady jsme, jako, takový ty basic jako věci. Tak já u tvých obrazů mám to, že se mě několik z nich fakt vrylo jako hodně do paměti, že jsme viděli jednou a vlastně nezapomenuli nikdy, no, což je... To je strašně muziku, to si vážím. Víš, třeba ten český Lilliput, jo. To je tak ikonická věc, že vlastně jako... Na to nikdy nezapomínám. A furt ho mám před očima, jakože bych se dokázal fakt představit, že ho vidím, jako ten jeho výraz a ty barvy a všechno. No? A to strašně moc děkuju, to je pro mě jako jedno z největších ocení, že vlastně já se jako snažím tímhle tím způsobem, jako vlastně, aby ty věci jako byly, jo? Že vlastně jako máš tomu přijít a na to jako jak když střelí prostě, jo? A hotovo. Jo? Není to knížka, není to hudba prostě, prostě musíš přijít a na to musí dát. Čím více to povede, tak tím je to lepší jako pro mě. Jo? A ty vlastně jsem si všiml, že máš třeba jako tématy, třeba ty astronauty a od nich máš víc obrazů. No, já v posledních letech jako se snažím pracovat jako v cyklech. Prostě, jo, že vlastně jako si dopřávám jako tu možnost jako třeba to nějakým způsobem jako rozpracovat, rozvinout, že jako udělat třeba od něčeho jako víc variant, jako, protože on ten obraz, že mohl být tak a zároveň by to mohlo být posunutý třeba ještě tímhle tím směrem. Tak mě to jako zajímá. Tak si udělám oba. Jako. Někdy to takhle jako jde. No. Takže to jako takhle. Takže třeba s těma Lilliputama těch obrazů je kolik dohromady třeba? No zrovna tyhle oni to byly jako takový trpasličí, prostě groteskní výstava to byla. A oni byli jako v jednom cyklu, takže to je jako cyklu, a oni jsou vlastně čtyři. Jako, jo. Ale tam je jako na nich je bizární, že jsou jako každý jako jinak velký a tak. Ty zrovna budou vystaveny v těch českých Budějovicích. No super, tak to asi udělám i výlet do Budějic teda. No, tak to budu rád, když si najdeš čas, tak tam budou vlastně jako tam byly věci jako ze sbírek a prostě za posledních pár let prostě takový jako význačnější, no. Tak nazvali jsme to s panem kurátorem retrospektiva, tak je to takový ohlédnutí prostě. No. OK. No. A budou tam teda úplně od začátku? Nebude to úplně od začátku. Ono otázky, kde je asi začátek, že jo? No,
Jako tady to bude, myslím si, tak třeba od roku 2010, jo. Mm-hmm. Tam bude jako nejstarší obraz, tak to tak nějak si pamatuju. Ale ten začátek, to je těžký říct, no, tak jako on si každý kreslí jako malý dítě prostě a každý malý dítě je geniální, takže to je jako skvělý, ale já mám pocit, že jako pořádně nějak to začíná teď třeba až, jo. Já mám pocit, že teď jsem třeba jako ve fázi života, kdy mi to jako začíná trošku jako jít. Jo. To je super, což znamená, že máš ještě před sebou, my jsme skoro stejně starý, že? Takže máme ještě před sebou spoustu let a to je hezký, že to takhle vnímáš. No, no tak jako oni jsou nějak, jako nevím, když jsi třeba fotbalista, tak je to jiný, že jo, to prostě třeba v tom našem věku už tak jako asi, už to asi tak jako končí, ale třeba jako u toho malíře je to super, jo, protože do 50 jsi jako mladý začínající a od 50 tam to musíš rychle překlout, už máš být ten jako zajetej a už jako, no. Už máš být v pohodě, no. Ale hele, nevím, prostě ta doba je turbulentní hrozně, strašně se to jako, není ten pattern prostě, podle kterého bychom mohli to usuzovat. Jo? Lidi často třeba se dívají, jako jak to bylo dřív a jak to měl prostě, já nevím, Pablo Picasso, ta doba je úplně jiná, úplně to funguje prostě jinak, jo. A nebo takhle nějaký věci určitě, jako samozřejmě ty hlavní zůstávají furt jako stejný, ale to, co mě jako ovlivňuje v tom profesním životě, to vůbec nedokážu odhadnout, jak to bude. Ale jako já, jak se cítím teď, tak to je nejlepší, jak to zatím bylo, jako prostě, no. Ale jedno z témat, který jsem chtěl probrat, je vlastně jakoby umění a biznis, že jo, protože dneska spoustu lidí to berou umění jako na investici, nebo tak jak se ty tady na to koukáš, jako tady vůbec na propojení umění s penězma, nebo jaký k tomu máš vztah? No, propojení umění s penězma je pro mě zásadní, protože mě to živí, takže já prostě jako, když to řeknu bez obalu, bez toho, aniž by někdo do mě investoval jako do umělce, tak já bych nemohl to umění dělat, protože prostě ty náklady jsou jako dost jako vysoký na to vůbec, aby ten obraz jako vznikl a prostě, že aby se člověk mohl nějak rozvíjet a tak dále, jako, takže to si myslím, že je jako jasný. Já mám štěstí v tom, že mě se nějak jako prostě podařilo, nebo prostě lidi nějakým způsobem mě podpořili už jako prostě od konce té akademie, tak jsem měl prostě štěstí na ty sběratele, že se mi jako někdo jako kontinuálně jako v tom sbírání věnoval a díky tomu vlastně můžu jako fungovat, jo. Takže tak, no. Co se toho biznisu týče, je to těžký v tom, že já nejsem na to prostě jako stavěnej, jo, já jako, i mě to vlastně zdržuje, jo, jako já... Jo, nějaký marketing si dělá a takovýhle věci. No, já jako to dělám tak, že prostě jako v podstatě, když mě někdo někam jako třeba pozval nebo chtěl nějaký rozhovor a mělo to smysl, tak já to jako nikdy jsem jako neodmítal, jo, takže nešel jsem jako by proti tomu. Zároveň aktivně jsem to nějak jako nevyhledával, ale to je jenom jako část nějaký věci. Další věc je právě jako jednání, že jo, s těma sběratelema a prostě celkově manažování celý ty věci, jo. Malování je super, jo, to dělám rád, ale pak máš jako spousta práce okolo, která je pro mě jako strašná, já ten art business vlastně vlastně jako nemám, jako jo, ale v současné době už jsem to trošku jako profesionalizoval, takže mě teďka vlastně jako zastupuje už jako jedna aukční síň a tyhle věci už trošku jako by neřeším prostě, no. Tak ona by to byla škoda, abys tomu ten čas věnoval, když bys mohl tvořit, že jo, takže... No a pak tam máš spousta věcí, které já už jako nedokážu vyhodnotit třeba, jo, protože jako máš různou důležitost třeba těch sbírek, jo, a já jako těch věcí já jako vytvořím jako omezený množství, jo, prostě to není jako, těch je vlastně jako z hlediska jako pár, jo, takže prostě nejsou to úplně věci, kterým bych rozuměl, ale chtěl jsem říct jednu věc, která třeba z toho rozhovoru by mohla být jako zajímavá pro někoho, a to je vztah jako sběratele a umělce. Já jsem to tady jako nedávno jako s někým vezeným sběratelem probíral, jo. On ten sběratel totiž, to není jenom jako o tom, že on přijde a jako koupí si ten obraz a pak ho nějak jako má. Jo, on tímhle tím gestem vlastně říká jako a ovlivňuje tu kulturu okolo sebe. Jo, protože díky tomu že jako přijde a podpoří prostě zejména třeba právě nějaký jako mladý začínající po té škole, je to naprosto jako zásadní, jo. V mý generaci už třeba to je jako trošku jako jinak, jo, ale když jsem fakt jako byl po té akademii, tak tam jako to, že si od tebe někdo koupí obraz, tak pro mě to znamenalo ano, já můžu další dva měsíce žít, malovat, jo.
A tímhle tím vlastně pak ten pak vlastně jako vytváří prostě to kulturní prostředí, v kterém on sám žije, ten sběratel. Jo? Takže tím on se na tom přímo jako podílí. Mm-hmm. Takže z historie známe, že jo, prostě vztahy a Kupka Valadares a tak dále. Jo? Ono, Rothschild, že jo, jeho sbírky, bez těch lidí by to nebylo. Prostě, jo? Takže to je jenom jako asi ten vztah toho biznesu a artu, myslím si, že stojí na tyhle tý ose. Jo? Což je nějaký sběratel, který v tom má jako větší zájem. Asi je to nějaký jako že vlastně k tomu má víc vztah k tomu umění, že to nezbírá jenom jako na investice, ale že právě v tom má nějaký, tady, že chce podporovat někoho, ne? Že... No, tak to je vlastně princip té sbírky, jo, ono, co se týče toho investování do umění, samozřejmě, jako já tady na tohle mám takový trošku jako extrémní názory, jo, mm-hmm. Takže já si myslím, že jako ve chvíli, kdy ty to kupuješ jako na investici, tak mě to A na to se právě narážel, právě no, tady. Jo, takhle. No, mě to moc jako, mě to nepřijde jako tak zajímavý, jako, jo. No právě. Mně to přijde jako, že není to pro mě jako je to legitimní, jasně, v pohodě, není to cool, jako, jo. Ty máš jako sběratel být ten, jako, že do toho dáváš trošku jako něco jako za sebe, jo. A jako koupit jako obraz, jako zejména, to je třeba, nevím, nějaký ten už ty prověřený jména, ty lidi, co už jako nežijou, že jo, a už ty ceny jsou jako milionech prostě, jo, tak tam jako je, to už vstupuješ do hotové věci, nebo takhle, do uzavřený věci prostě, jo, ale jako když jako ty sběratele dělají to současné umění, tak tam fakt jako je to živý prostě a jako vlastně to nějakým způsobem jako ovlivňuje moderovou a taky jako, že jo, oni, ta sbírka, to je nějaký jako svědectví o té době, jo. Čím se s tím obklopovat. Já to vždycky změnil třeba Habsburky prostě, jo. To bylo jako, oni měli technologii poslední, co byla, malíři měli to nejaktuálnější, oni nezbírali nějaký moc jako starý věci, nebo co už bylo prověřený. Oni dělali to, co bylo v té době, jo. Takže takhle to na mě zajímá. A kolik má nejvíc někdo tvých obrazů? Co? Já nemám přehled, já takhle, jako nemám úplně přehled jako vo všem, víš, protože často moje věci prodává jako právě nějaká galerie nebo někdo jako jiný, jo, takže to není tak, že já bych přesně jako věděl, kde co je, ale mám třeba jako takový dlouhodobý sběratele a mají třeba jako 20 věcí, pak, jo, i, myslím, že i víc má, jako, takže jako, že fakt jako to sbírají kontinuálně, mají tam ten jako ten vývoj, tam pak je třeba na tom vidět, jo, nevím. A je jich teda jakoby... Když se na to koukám z pohledu toho, kdybych takovouhle sbírku měl já, tak pak už k tobě musí mít jakoby nutně vztah, že jo? Nebo že tam, jako, když už mají 20 kousků, tak... No, tak asi tam jako nějaký ten zájem jako je. Já jsem rád, že někdo má takhle jako v to tu, super, v to tu jako důvěru, jo. To by určitě se našli jako třeba jako nějaký jiný další umělci, který jsou jako třeba ještě jako úplně jako jiným způsobem jako podporovaný, jo, a tak, no. Ale hlavní, co si musíme na tomhle tomu uvědomit, bez toho to nejde. Mm-hmm. No. No jasně, tak ta doba, kdyby ti někdo jako živel jako mecenář a nechal ti dělat, jako co to, tak to teďka není, ne? Protože no, doby, jako... je otázka, co, jako, jak si to mecenářství jako představíme. Ty mecenáři samozřejmě tady v Čechách jako fungujou a jako vlastně jako tvořej ty sbírky, jak z mýho pohledu tohle to je jako ono prostě, jo. A samozřejmě jako jsou lidi, co mě třeba jako nějakým způsobem podpořili, že ještě třeba ta věc jako ani nevznikla, tak vůbec aby vznikla mohla a tak dále, jako jo. Takže jako jo, z mýho pohledu to jako je takhle, jo. Jo, já jsem se takový to středověký, že vlastně ty umělci nahnali na ten hrad, nebo tak si to představuju, a vlastně dali jim jako jídlo, všechno. A dělej a vlastně nechali jako svobodně tvořit a zaopatřili ty primární potřeby, aniž by třeba jakoby nutně po nich chtěl nějaký hnedka výsledky. Souhlasím, tady zase si musíme říct, co to je svobodná tvorba úplně, protože tahle ta doba, na kterou ty narážíš, tam byly dost jako ty náměty daný, jako, jo? Tam hlavně ten zadavatel je ta církev, jo? Takže ano, tady máš jako pokrytý základní potřeby, ale malujeme tady křížovou cestu prostě, jako, jo? Takže jako to asi bylo trošku, jo, jako jiný, ale jako jasně, chápu, a z tohohle pohledu dneska je ten asi, to je trošku jako jinak prostě, no. Ale rozhodně mecenáši jsou, spousta lidí umění podporuje, my žijeme jako, já bych skoro řekl, v kulturním centru naprostým, ta Praha je skvělá v tomhle a jako díky za to prostě. Ty hodně tvoří sám, jsme se o tom bavili, že to je hodně jako práce samoty. Pak někteří lidi tvoří v různých skvotech, kdy tam jsou jako ve skupinách, tak nechybí ti jakoby nějaký ten jako prvek jiných umělců? Já jsem před lety třeba byl jako
že jsem měl ateliér v nějakých jako budovách, kde třeba nás bylo jako víc a jako setkávali jsme se víc, bylo to fajn. Ale teďka ty poslední léta už jako tohleto tolik jako nevyhledávám. No. Jako, já se samozřejmě jako v rámci nějakých společenských akcí jako setkávám jako se spoustou lidma, se spoustou umělcema, že jako ten kontakt je. Spousta lidí jako sleduju neustále, třeba i na sociálních sítích, prostě, o já, vlastně můj Instagram, tak to jenom tam jsou jako různý jiný, jako tam jako sleduju jako výlučně vlastně skoro jako umění, prostě, takže jako díky tomuhle jako já docela ten kontakt jako si myslím, že se s jinými lidmi jako udržuju, ale jinak jako jo, to malování, to prostě je jako osamělá činnost, jo, to prostě člověk jako je sám a musí se to i naučit jako bejt jako sám a pro mě jako to není třeba problém a je to pro mě jako důležitý, že to jako potřebuju, no a pak jednou za čas někam jdu. Takže prostě přijdeš ráno, vypneš si třeba mobil nebo necháš si nějaký jako prostor, zamkneš se tady a tvoříš. Je to v podstatě tak, no. Poslouchám podcasty, poslouchám nějaké audioknížky a jako maluju tady a prostě normálně mám jako celkem běžnou jako pracovní dobu a prostě v 5-6 to tady zase zamknu. Takže jako mě to jako vyhovuje tenhle ten jako řád a ten systém a třeba i rád jako, já nevím, mám rád jako denní světlo, že vstávám jako brzo ráno, jo, nemaluju prostě umělýho světla a tak, no. Ale to se tak jako strašně liší, jo, to zase prostě kamarády, kteří můžou malovat jenom v noci, no, a tak. Takže to je, no to asi není jako nějaký uplatnitelný, jednotný prostě mustr, jak to má být, no. A to je ve všem, že jo. Takže když se trošku zamyslím nad tím, tak ta samota je pro tebe vlastně jako to, kde se rodí ten tvůj tvůrčí jako... Hele, že se člověk musí naučit být sám pro to asi. Asi jako jo, já jako v rámci toho soustředění svého tak potřebuju jako opravdu někdy jako úplně jako být nerušený. Ale taky myslím si, že to je asi jako v jakýkoliv soustředěný práci, že jako málo kdo jako to zvládne jako nějak jako s nějakýma jako vymama ruchama. Já to takhle mám, potřebuju a vyhovuje mi to. Ale zároveň jako jsou i situace, třeba teďka, zrovna přijdou natáčet ten dokument, tak to se mi stalo, že normálně třeba maluju a jsou tady se mnou nějaký jako lidi prostě a normálně taky to šlo. Jako. Šla? No, prostě někdy se to jako povedlo, jako jo. Bavili jsme se o tom, že máš jo, vztah. Máš vztah, no. Jak to tvoje partnerka dává, jako to, že... Ale skvěle, strašně mi pomáhá. Jo, protože si myslím, že to asi bez toho nejde, že? Tam... Nejde, no. Jako, je to jako strašný pocit, jako zázemí, bezpečí prostě a samozřejmě ona to malování prostě, no to není úplně jako jednoduchý na hlavu, protože když prostě jako intenzivně prostě, já nevím, několik hodin prostě nad něčím jako přemýšlíš, nedej bože, ti to třeba nejde, jo, tak samozřejmě to člověka ovlivňuje, ale myslím si, že jako to partnerské soužití, který jako teďka jako mám, tak i díky tomu jsem se mohl jako hodně třeba jako posunout, jo, že jsem nemusel jako řešit nějaký prostě, já nevím, co z toho je, jo. Že fakt ten jako pevný vztah jako strašně mě jako tomu pomůže, jo, takže já jsem jako fakt jako vděčný za tohle. No a ještě jsem se chtěl zeptat, jak jsi měl ten jako zdravotní, protože jsi to sdílal na Facebooku, tak to beru, že to je jako, že jsi málo zemřel, že jo? No to bylo to jako hodně vyhrocený. To bylo hustý, no, tak já jsem si strašně jako hloupě prostě zlomil nohu, ale jakože v holení kosti, takže to se jako blbá zlomenina. Jako na základě nějakého uklouznutí, jo, že já jsem jako 2018 a já jsem jako, že jo, jak se říká, že jako umělce nejvíce inspirují ty termíny, jo, kdy já jsem to prostě termín, kdy musím jít do ty věci na nějakou tenkrát jako dost důležitou jako prostě výstavu. Takže jsem intenzivně pracoval asi jako 4 měsíce jako fakt non-stop, jakože žádný víkend, žádný den volná, jo. A fakt, jo. Jo, tak to je docela, jako, to je docela jako běžný u mě, jako jo, ale jako super, teď jsem to jako dál. Já jsem to hotový a teďka byl první volný den, jako, jo, tak jsme jeli prostě někam na nějaký grilování k mému tátovi, on má dům jako za Prahou a tam prostě jak byla nějaká rodina sešlost, já jsem prostě najednou uklouz. Ani jsem nedělal nějaký extrémní sport, jo. A prostě měl jsem zlomenou nohu holení, jo, on má prostě jako, mě nikdy nic nebylo, jo, a teďka najednou jako sanitka, jo, ještě ten den jako dost jako hustá operace prostě. No a pak jsem se z toho dostával jako asi rok, jako, pak byla další operace té nohy. A pak jsem z toho měl jako plicní emboli, což jsem vůbec jako nevěděl, co je. No a to mě tady jako zachránili prostě v Vinohradské nemocnici, jo? Že já jsem tam přišel, že mě jak trošku tady bolí a
oni řekli, no tak jako si lehněte, jo, tam ještě byl pan doktor, bylo dobrý, že on mě nějak jako znal, tak to bylo jako příjemnější, že jako že jako prostě se mnou tak jako mluvil, abych to pochopil, co se děje, no a bylo to takový to, takový ten high risk, jak ti píšou prostě do té zprávy, no. Bylo to jako vlastně super zkušenost, jo, protože hodně poznáš pak jako lidi okolo sebe, jo, protože dokud je všechno v pohodě, jo, a tak nevíš. A pak, když něco se posede, tak najednou se odhalujou prostě ty charaktery, jak kdo ti jak pomůže, kdo se jak zachová, jo. A tohle bylo fakt jako takový, že jako, když bych byl třeba sám, tak moc jako nevím, jak bych to zvládnul. Asi bych jako to nějak jako dal, ale jako, no a pak samozřejmě ta ztráta toho komfortu, jo. Jseš prostě zvyklej, nebo já jsem zvyklý na jako hrozně jako, nějaký, jako pohodlný život, jo. A teďka najednou jako, a řešíš prostě, nevím, umění prostě tak, jo. A najednou jako v té nemocnici ležíš a jako řešíš, jestli ti přinesou to morfium, nebo ne, jo, prostě jestli budeš moc usnout v noci, nebo ne, jo, jako fakt jako zajímavá zkušenost a jako dobrá, jsem za to jako rád, no. Ovlivnilo to potom nějak tvoji tvorbu, myslíš, nebo že jsi byl nezávislý? Ne v tom smyslu, že by jsem začal dělat jako jiný věci, ale víc si jako vážím, že jako dobrý, tak dneska je ten den, já můžu dojít do toho ateliéru, to třeba předtím jsem nemohl dojít do ateliéru, a můžu pracovat, tak jsem jako za to víc jako vděčnej zase. Víc si vážíš věcí prostě, no. To asi by řekl každý, kdo jako měl nějaký takovejhle jako úraz nebo nějaký něco, co ho jako nějak omezilo, tak pak si uvědomíš jako, že není to všecko jako automatický prostě, to, co zažíváme. No, takže. Což je jedna za mě z největších poznání, který kdokoliv, co zažil nějaký tenhle zážitek blízký smrti nebo nějakou vyhrocenější situaci, tak většina těch lidí se shoduje na tom, že to nebyl čistě negativní zážitek, že přesně to nějakým způsobem spokornilo, nebo že si váží nějakých věcí a že to jako třeba úplně nelitujou, že se to stalo. Já jsem za to hrozně vděčný, no a prostě lidi tam poznáš, jo. Já jsem třeba ve všech těch nemocnicích jsem nechtěl mít sám pokoj, jo, vždycky jsem chtěl být prostě s někým, jo, a jako to je super, jako, jo, to jsou prostě, nemám, aby jsem se s takovýma lidma nepotkal, jo, prostě od nějakého prostě tamhle 20-letého kluka, jako, který tam někde na perníku prostě se rozsekal na motorce, jo. Pak zase jsem tam byl s nějakým, já nevím, takovým pánem, co má nějaký továrny prostě, taky najednou hrozně překvapený, že mu teda přestalo fungovat tělo, jako, jo. Pak zase to byl nějaký už prostě stařičký dědeček, jo. Jako zajímavý prostě, no. Takže jako super, no. Když to dopadne dobře, tak je to super. A měl jsi nějaký takovýhle další takovýhle jako silný intenzivní momenty v životě, který by tě nějak jako mentálně proměnil nebo posunul? Když bych jako asi to úplně jako nějak jako zjednodušil, tak třeba mě hodně jako ne jako pomohla, ale intenzivní určitě byl ten zážitek jako nějaký ty ayahuaskový prostě obřady, na který jako já chodím, tak to jako je jako určitě jako pro mě bylo strašně jako prospěšný, jo. Zase ne v tom smyslu, že by prostě nějak mi to jako já nevím, ukázalo něco, co bych jako nevěděl, ale spíš, že mi to pomohlo si nějaké věci jako ujasnit a říct si, jo, tohle máš jako správně, tomu se prostě jako můžeš věnovat a tak mě to tak jako uklidnilo. Takže to jako asi bylo, no. Obecně jako nějaká ta práce jako s tím já nevím, s tím podvědomím jako skvělá, no. A když vezmu teda jakože nějaký mentální cvičení, jasně, jak třeba sportuješ, nebo děláš nějaké fyzické věci, nebo... Ale dělám, no, dělám, protože ono to bez toho nejde, právě jak jsme říkali, že ono to malování, jako bohužel je, jako i fyzicky, jako náročný, jo, prostě, když tady mám jako 3-metrový prostě obraz, tak to jako utáhnout, jako jenom, jo, tak to je jako těžký, takže já se jako hybu, normálně jako prostě chodím jako cvičit, jako není to žádná kulturistika, ani to na mě není nějak vidět, ale zároveň, když bych to nedělal, tak by asi ta výkonnost jako prostě klesla, no. Takže já se snažím jako pravidelně jako sportovat, jo. Teďka s kamarádem, prostě hudebníkem Borisem Karlofem, snažím se chodit plavat. Jako byli jsme teda, on je strašně dobrý jako plavec a doufám, že mě pomůže a naučí mě jako takovou prostě techniku jako svojí plavání, protože já jsem si myslel, že jako dobře plavu a rád, tak jsem zjistil, že plavat vlastně neumím podle něho, tak teďka se jako to začnu učit pořádně. Ok, no to mě právě strašně zajímalo, že? Protože většina, hádám, že lidi se ti budou v rozhovorech ptát na malování a mě zajímalo právě víc jako ty jako člověk, jako co děláš krom malování, jako to jsou ty aktivity, jako vlastně, když nemaluješ, co děláš? Jo. Ok.
No, takže prostě to ano, já se jako docela mám rád jako nějaký prostě jako pohybový aktivity, aby si prostě odpočinula ta hlava, protože musíš nějak jako, tam vlastně s čím ty jako bojuješ, ty se potřebuješ uvolnit, dostat zase ten stres, protože ta práce jako je určitým způsobem jako stresující, jako jo. Takže, že jo, ono to, jako máš takový ty zkratky, jak ten stres jako uvolnit, jo, prostě nějaký ten alkohol, jako party. To samozřejmě má nějaký jako potom, že jo, důsledky, který... Takový krátkodobý řešení, že jo, který jste vrátil bumerang za tři dny. Přesně tak, no. A já vlastně jako čím jsem starší, tak tím jako míň se můžu jako ty tři dny jako dovolit, jako ztratit. Jo, že vlastně už se mi jako jo, už to prostě nejde, no. Takže musím takový to jako, co jako třeba to není tak rychlý, ale z dlouhodobého hlediska pomáhá jako víc, no. Takže je to určitě to spojení s nějakým tím pohybem, jako no. No a pak jsou prostě, já nevím, já dělám prostě běžný věci, jako všichni. Já nevím, čtu knížky, někam chodím a psá, jako. OK. Vždycky v té druhé části mě ještě zajímají nějaké hodnoty a vůbec, jako vy, já začnu těma hodnotama. Jako jestli máš nějaký stěžení životní hodnoty, který jsi prostě poznal během svého života, že jsou důležitý? Pro mě je strašně důležitý, nevím, jako si říct, že to je hodnota, ale taková jako lidská jako citlivost. To je taková věc, kterou třeba poslední, nevím, pár let to řeším právě jako ze Sandru, se svojí prostě holkou, jako, že je takový ten termín to highly sensitive person, nevím, jestli to znáš, ale jsou to prostě lidi, kteří mají jako vyšší citlivost. A to jako jsem se nějak jako diagnostikoval, takže jako prostě myslím si, že jako má to asi 20% jako lidí na světě. A pro mě bylo hrozně důležité jako vlastně si trošku o tom jako přečíst a víc jsem tím jako pochopil sebe, jo? Proč já potom nějaký věci jako jak jako vnímám, proč třeba z něčeho jsem jako smutný, co mi dělá problém, jako jo. Takže tohle to je takový jako a i to u těch lidí hodně jako oceňuju, jsou jako citliví a otevřený prostě už nějakým věcem, jo, obecně, to nesouvisí to vůbec jako jenom s uměním, jako jo, ve všem prostě, jo, schopnost podívat se z jiného úhlu na problém, jo, prostě nějakým způsobem jako opustit svý stanovisko a podívat se na to, jo, myslím si, že to je taková hodnota, která jako je pro mě teďka možná jako nejdůležitější, jo, i třeba když sleduju jako svět. Je to pravda, protože jak jsi o tom mluvil, tak já jsem se přesně uvědomil, že to je vlastně hodnota, která je strašně zásadní i v těch jako řešení těch velkých globálních témat. Že? Prostě, že když jsi citlivý, tak prostě naraz budeš mít větší empatii vůči tamhle jiným zvířatům, budeš... Jo, to je souhlas, jo. No, prostě taková ta jako ochota, jako podívat se prostě na věci z jiného úhlu. Takže to je třeba, to bych jako kromě těch jako klasických, co asi by jako řekli jako další, tak já bych třeba si vyzvihnul tohleto, no. Je to tak, že jakoby přijde ti, že i silnic prožíváš emoce, že vlastně jako... Hele, já mě vlastně práce s emocema živí, když to jako tak jako řeknu, no, takže to je jako určitě jako, to je jako hlavní věc, jo. To prostě asi by řeklo jako spousta umělců, no. To prostě, to je jako ono, jo. Takže a samozřejmě to emoční vypětí, který ti tomu dáš, tak ti třeba jako nějak unaví, vyčerpá a tak dále. Když jsme se bavili na začátku o té definici umění, tak mě teď jako napadá, jde umění bez emocí? Asi jako, když v tom nejsou emoce, tak... No, tak možná když bych si teďka vybavil nějaký věci, které jako třeba primárně uměním jako ani nebyly, tak se jim pak jako třeba staly, jo. Tak třeba úplný okleštění od těch emocí může jako vytvořit jako zásadní umělecký díla. Já bych tady třeba vzpomenul knížku Truman Capote, Chladnokrevně, jo? In Cold Blood, to je strašně jako důležitá prostě jako pilíř jako americký literatury. No a jak on to psal, že on prostě vlastně dělal jako jenom záznam o nějakém zločinu. Vlastně chtěl mít jako úplnej takový odstup, jako chladnej od toho. A tím to vlastně pak najednou se z toho stvořilo jako úplně jako šílená věc, jo. Takže jako nevím, jestli já bych toho byl schopný, jestli bych já byl schopný takovýhle umění jako dělat, jako, a takže pro mě asi jako by to jako nešlo, ale jako ty podoby jsou jako různý, no. Mě třeba nějaký úplně jako chladný věci, jako, který třeba podle mě, nevím, třeba raketa nebo ta stíhačka, tak to jsou podle mě věci, které jsou vytvářené vůbec, jako ty nejsou vytvářené s nějakým uměleckým záměrem. Jo, a žádná emoce tam není. Aha. A pro mě mají strašnou emoci, jako. Já. No, protože já jsem vybavím, že jak když někde cestuju, tak většinou jedna z prvních věcí, co dělám, je, že se podívám, kde je nejbližší nějaká galerie současné umění a prostě mě to baví. Kor v tom Japonsku, kde vlastně tam mají jako
Japonci jsou, že i tu galerii mají většinou jako, že samo o sobě je umělecký dílo a je to takový jako celý hezký zážitek. A přišlo mě vždycky, že jakoby většinou, když jsem tam chodil, tak ty díla jako se snažili tu emoci v mě vyvolávat. A málo kdy jsem našel něco, co by vlastně někdo dělal s záměrem jako udělat něco, co v tebe nic nevyvolá. Protože to by se asi do té galerie nedostalo. To je jako, hele, tohle je jako zajímavá myšlenka, no, to jak vlastně ani jsem takhle na to jako nekoukal. Já myslím, že jako já vlastně, jako jak já vnímám svět, nebo jako umění svět, tak prostě jako ve mně vlastně asi nějakou emoci jako vyvolá jako jakýkoliv, jako prostě kontakt jako s něčím, na co se dívám, jo. Ale jako tohle je dobrý, to je možná dobrý jako umělecký úkol, tyjo, udělat něco, co úplně neutrál, tyjo, no, to je dobrý, no. Prostě já jsem o tom říkal v nějakým jiným deep talku, že se všichni snaží jakoby vypadat nějak extravagantně, třeba v New Yorku, v The Williamsburgu, kde vznikly hipstři. A že vlastně já často zažívám to, že jsem jako tak strašně průměrně oblečený, co se říká normcore, že vlastně jako když sedím v tom metru, tak jsem divnej tím, že nejsem divnej. Jo, takže vlastně, kdyby se to dalo stát na to umění, že když teda všichni se snaží vyvolávat co nejsilnější emoce, takže by mohl někdo přijít, kdyby tvořil něco, co tu žádnou emoci nevolá, ale jako asi to úplná blbost, jo, ale jenom, jak jsme se bavili o té definici, tak mě vždycky přišlo to, že jako dneska hodně umění o tom jako vyvolat emoci, ať už jako libovolnou, ale vyvolat. Mm-hmm. Ne, souhlasím, no, souhlasím. A ta tvoje myšlenka jako udělat něco, co by emoce nevyvolalo, to je jako strašně, strašně prostě jako zajímá, budu si s tím hrát. Nemám teďka vůbec nějak jako v hlavě jako uspořádaný vlastně, ale pak vlastně, ty, jak jsem mluvil o tom oblečení, jo, tak to je prostě vlastně jako ten princip té avantgardy, že jo, a jít proti té avantgardě, jo, že nejdřív něco je nějak, tak se k tomu všichni přihlásí, je ta jinakost a pak vlastně všichni v té jako avantgardě jako, jsou jako stejný prostě, jo, takže se dělá jako opak prostě a to jsou jako ty kruhy, no, tak já takhle, když prostě, nevím, jsem začínal jako studovat té akademii, no, tak jako malovat jako závěsný obraz, ještě jako realisticky, no, to bylo úplně na hlavu, to nikdo nedělal, že jo. Ono to dokonce vyšel článek. Já teda se omlouvám, že už jsem o tom někdy mluvil, jo? Ale je to strašně úžasný, že matematicky zkoumali, že všichni hipstři pak vypadají stejně. Že tím, jak se snažíš odlišit, tak vlastně to začne konvergovat k tomu, že se to zase spojí právě v nějakém jako kruhu. A že vlastně jako opakem hipstra je taky hipster. Vlastně jako, tak moc, až se to potká. A právě byl ten článek, jak ten hipster někde psal, že jeho fotku použili u článku o hipsterech bez jeho autorských práv. Ukázalo se, že to byl úplně jiný hipster. A to tak nějak kolovalo po internetu, protože je to hrozně jako roztomilý, že vlastně jako on sám sebe nepoznal a byl vytočený, že je tak originální, že oni použili jeho fotku. Akorát to byl jiný tak originální. Hele, já myslím, že klíč je prostě ta upřímnost. Jako, jo? Že když jako seš upřímnej sám v sobě a řekneš si jo, tak já prostě tohle je moje podstata, já chci mít ty vousy, já chci mít tu košili prostě kostkovanou a prostě chci být ten hipster a je to jako upřímně, tak je to v pohodě prostě. Já si myslím, že člověk jako se nemá jako za každou cenu třeba jako chtít odlišit. Prostě já se snažím být jako komfortní v tom, jako abych to byl jako já, jako najít sama sebe. Jo? A pokud to zrovna bude jako nějak, jako, že to půjde jako v nějaký jako v nějaký mainstreamu, tak dobře, no tak tam budu, no, ale zase pokud ne, no tak ne, no. Jo, takže jak říkám, no, jako ono to je vlastně s tou malbou podobně, jo? Jako když prostě teďka to vezmu, tak dneska jako malba je prostě jako, je to běžný, jako jo, je prostě spousta malířů a prostě myslím si, že i třeba moje generace, jsme jako silná malířská generace a hodně lidí to zajímá, jako jo. A když to vezmu fakt jako na začátku, prostě když jsem začínal s nějakým tím akademickým vzděláním, tak to bylo takový, že se mluvilo vlastně o konci malby, že se ani malovat jako už nebude, jo. Zajímavé. Jo. A já prostě furt jako malu, to jako prostě baví a je to můj jako nějaký ten. Takže když by zase třeba prostě přišla doba, že jako to bude nějak jako na okraji toho zájmu, no tak mě to nějak to, mě to prostě nějak to jako nezajímá, no. Jo. Takže asi jako takhle jako já to vnímám, no, že prostě máš jako být jako si to vyřešit jako sám a pak to okolí nějak to jako přijme, nepřijme, uvidíme prostě, no. Což tohle pro mě jedna z těch
taky vrcholný hodnot, prostě umět být fakt svůj. A ono rozpoznat, co to je, jako co se za ten život na tebe nabalí ty věci, které nejseš ty, že? No. Tak je potom jako je to těžký to od toho odfiltrovat. No, to je, já si myslím, že to je jako jeden vlastně jako z takových jako hlavní úkolů, co ty jako máš, jako, jo? Že vlastně poznat jako sám sebe. No, sloupat ty prostě vlastně, které na tebe nabalila, to tady rodiče, tady škola, tady prostě a zjistit, Česko. A zjistit jako, co seš prostě, no. Měl jsi někdy nějaký třeba jako dlouhý výlet někde do samoty, nebo jakoby, když teda mimo to umění, že mě třeba v tomhle tom hodně jako pomáhly dlouhý výlety právě třeba do Japonska, kde jsem byl sám a tam jsem si právě hodně těch věcí uvědomil, jako kdo jsem, co jsem, možná proto by to můžou být ty ayahuasca rituály. Já třeba mám jako takový, mám hrozně rád cestování, rád cestuju a takže těch cest jako bylo spousta, asi nikdy teda jako úplně o samotě, ale byl to takovej, jako že vlastně tam jako řeším asi jiný věci, než tady v tom ateliéru, takže tím si ta hlava jako odpočíná a je to jako zajímavý, ale jako že bych vyloženě se někam úplně zavřel a měl jsem takový třeba ten měsíc, jak mi vyprávěl ty, že jsem měl. Tak to mě se zatím jako prostě nepodařilo, protože jako já jsem, jak jsem skončil tu akademii, já jsem se od té doby prakticky jako nezastavil, jo. A musí se nezastavit? Tak už jsi jakoby docela slavný v tom, že asi si můžeš dovolit dát dovolenou, ne? No tak já samozřejmě nějaký dovolený mám, ale není to tak, jako že bych opravdu se mohl někde měsíc jako toulat, jo. Nebo takhle, asi bych třeba jako mohl, ale zatím jako nechci, jo. Zatím prostě to mám jako, že prostě mám nějaký jako výstavy, to je taková věc, co se plánuje jako dlouho dopředu, víš, že třeba jako na 2 roky dopředu jako vím, co kde zhruba. No, takže ta výstava je ten deadline toho, že musíš něco dodělat. Je to tak. No. Pro mě je to tak prostě. Jo. Jo. A jsem za to jako rád, protože mě to tak jako dělá nějaký tak jako rámec. Jo. Takže zatím jsem neměl jako úplně takový jako okno, že bych se úplně jako ztratil a vypnul. Ale přiznám se, že teďka jak prostě, že korona prostě tak udělala strašně jako zajímavou věc pro mě. Protože já jsem si nějak tak jako na začátku docela jsem se jako přiznám jako leknul. Ne jako úplně o sebe, ale jak přestal lítat ty letadla, jak jsem si říkal, že to... Což bylo racionální v té době, samozřejmě, jasně. Že jak přestal lítat ty letadla, jak jsem si řekl, jo, to je vážný. A udělal jsem si takovou hru sám ze sebe, jsem si říkal, jo, ale tak teďka, že já jsem byl zrovna, že jo, v intenzivní práci na těch 2 výstavách, o kterých jsme mluvili a prostě, jo, řešíš prostě věci. A jsem si říkal, no tak to nebude, že jo, to už prostě žádný výstavy už jako nebudou, teď to jako skončí. Dobrý, a tak jsem si řekl, tak je konec světa, hele, tak je konec světa, teďka mám ten den a vlastně už to končí, už je to jedno, tak si můžu dělat, co chci, kam půjdu, co budu dělat. Hele, já jsem šel sem do ateliéru prostě a šel jsem tady malovat. A prostě maloval jsem ten obraz a říkal jsem si, ten už nebude na žádný výstav, nikoho už to nezajímá. A jsem jenom já si obraz, to bylo super, hele. Wow. Všecko to skončilo, víš, jak jsme se dali ten art business a ty lidi, to nic nebylo, jo. A asi 4 nebo 5 dní jsem jel v takovémhle módu prostě, že je to úplně jako jedno a bylo to strašně čistý, krásný, jo. A to je, to možná, jak jsi se mě ptal na nějaký ty jako důležitý okamžiky, tak to možná byly z nich, jako, jo. A já jsem si říkal, já to fakt jako miluju, jo. Tohle fakt jako je ono prostě, jo. Na ničem nezáleží, už je konec. A sešenám ty a to bylo krásný. To je bomba, protože tam jsi mohl sám sobě dokázat, že ty ostatní jiný vlivy vlastně, že už jsou uprdele zproměty a stejně jdeš a tvoříš. No, tak to bylo takový trošku jako hezký zážitek něčím. No. Já bych tohle z toho hrozně rád se do toho, já jsem to párkrát životě měl taky, že jsem vlastně tvořil bez toho ohledu na to publikum, na jiný lidi. A třeba takhle se snažím dělat tyhle rozhovory, že vlastně já jsem to taky říkal, že si jdeme pokecat a to, že to tamhle někdo poslouchá, to je nepodstatný, my si jdeme pokecat. A vlastně o to líp se mi potom ty věci dělají, že vlastně člověk se úplně odfiltruje od nějakého publika. Ale asi dlouhodobě to je strašně těžký, ne? Jako nepřemýšlet nad tím, že někdo to na té výstavě uvidí, ten tvůj obraz, nebo nepřemýšlet. Hele, já třeba jako vlastně, samozřejmě ten kontakt s publikem, jako pokud se takhle budeme jako bavit, jako že to je publikum, jako by mám, protože jsou jako prostě jsou ty výstavy, vystavuju, prostě chodí za mnou sběratele, zajímají se o to lidi, ale já to jako vlastně vůbec jako neřeším. Jo? Ne. Ve smyslu, jako když já dělám ten obraz, tak jako je to takový sobecký to říct, jo, ale já řeším jako sebe, nebo spíš ten obraz řeším, ne? Právě jako, nebo můj vztah k tomu obrazu, takhle, jo, ne jako sebe, ale můj vztah k tomu obrazu a jako, sorry, ale prostě to další, co už s tím bude mít někdo jako jiný, to už není moje věc, jako, okay. Jo, okay. Takže já to takhle jako mám, já vlastně, i kdybych jako
nějakým způsobem, nevím, jako si promítal do té tvorby nějaký očekávání toho publika, nebo já nevím, něco, jako možná na to se ptal, jako jo. Tak já to ani neumím, jo. Já vlastně jediný, jak to umím, je, že to udělám prostě jako podle sebe a jinak to neumím prostě. No. Takže... Teď mě hodně pomáhá s tím, že já chci psát teďka jakoby novou knížku, už ji mám rozepsanou a právě to, jakoby se chci dostat tady do toho módu, že opravdu chci mít. No a teď jsi to popsal, prostě já potřebuji mít vztah s tou knížkou a vůbec nesmím myslet na to, že to někdo bude číst, že se k tomu bude vyjadřovat, musím úplně tohle zahodit, protože jinak mi to nejde, A teď jsi mě teďka v tom hrozně pomohl, protože tohle si myslím, že jako jedna z klíčových, pokud člověk chce tvořit, takže se musí bez od těch očekávání a od těch ostatních lidí úplně odříznout. No, no je to prostě, ano. Primárně se jako odříznou od tohohle a pak se třeba to dělá, jako o to se snažím, jako pak se ještě odříznou jako vlastně sám od sebe, od toho svého ega, abych se nějakým způsobem jako neřešil prostě sebe a musím řešit tu věc, jako, jo, že prostě pro mě je to o tom obraze. To je to, co prostě jako vzniká, co je důležitý, jo, a pak jako, já nevím, děj se vůle boží, no, tak zatím prostě jako vždycky to bylo jako fajn, že to někoho zajímalo, někdo prostě na to nějak reagoval, tak já samozřejmě pak se jako mě to zajímá, co ty lidi jako si o tom myslejí, co mi o tom povídají, ale to už je fáze, víš, jako oni třeba často si lidi u mě myslí, že jako je ta vernisáž a že to je jako ta událost pro mě. Ne, to je potom. Jo, jako ta událost je teď tady, když to jako já maluju, teď to vzniká prostě, jo? Teď se to jako děje a vernisáž nebo nějaká výstava, tak to je takový jako schnutí, takový ohlídnutí prostě. Jo? Čímž krásně podtrhuješ starý Zenový, že cesta je cíl, že jo? Myslím, že to je jedno z největších moudar, který je prostě strašně nedoceněný, protože prostě asi fakt to tak je. A ještě pomalu se blížíme do závěru, ale téma, který jsem s tou hodně chtěl probrat ještě a zajímá mě jako to nejfilozofičtější, je vlastně jakoby téma smyslu života. Jako, no, že jsme se někde narodili, umře, máme tady nějaký vyhrazený čas, tak jak ty to jako umělec vnímáš, co je jako tvým smyslem života nebo obecným, nebo jak vůbec tohle téma nahlížíš? No, to je fakt jako otázka, kterou samozřejmě se každý asi zabývá jako neustále. A mně se v poslední době, jako já to v poslední době dělám tak, že vlastně to tolik jako, že si vlastně tolik nekladu. Jo, že vlastně mě to kdysi řekla jedna jako paní, kterou jsem jako v rámci nějakého svého jako cyklu jako maloval a ona byla matka v té době, jako ještě svobodná matka, byla taky jako sociální téma a taková hodně jako filozoficky zaměřená. A ona mě tenkrát na tuhle tu otázku odpověděla, že vlastně jako není, že vlastně si člověk jako tohle nemá na to, jako tu otázku jako odpovídat, ale že má ten život žít a že to je ten smysl. Jo? A já jsem v té době, protože to mi bylo nějakých jako nevím, 4, tak prostě jsem to jako nějak moc to, a teď se do toho dostávám, do té odpovědi. Jako, no. Takže já jsem jako spíš se snažím jako nějak, třeba by člověk spíš jako byl prospěšný jako tomu okolí svýmu. Jo, a já jsem fakt jako strašně šťastný za to, že jako můžu dělat to co jako dělám, že mi to jako ty okolnosti jako nějak jako umožnily. A snažím se v tom být jako upřímnej prostě a zatím na tohle si odpovídám, jako tohle je vlastně ta odpověď jako na tu otázku zatím prvně. Jako, no. Ale myslím si, že jako hlavní cíl nebo cíl, hlavní co jako má člověk jako dělat, je furt nějaké jako hledání a poznávání. Jo? Nevím, jestli jako to můžem říct, že to je smysl života, ale vlastně, že by to nemělo být takový, že si jako sedneš a řekneš vím. Jo? Ale že by to právě jako furt něco zpochybňovat. Jo? A jako já se o to snažím jako v té malbě a jako i v tom jako životě se o to jako pokouším. No. Ale mně se tato definice hrozně líbí, protože já jsem nedávno si říkal, že chci vlastně žít život s velkým ž na začátku. A je to pro mě to, co jsi říkal, že smyslem života je ten život žít. Jakože fakt jako žít, aby každá ta vteřina měla nějakým způsobem nějakou hodnotu. A vlastně to třeba i když přišla ta korona, jo. Já jsem to řešil s Václavem Dejčmanem, my jsme společně známi, jsme to několikrát řešili, že vlastně ta korona byla určitý jako drama, který jsme všichni prožívali. A že vlastně Václav tenkrát říkal, že ty dramata mají hodnotu jako sami o sobě, že proto ty lidi koukají na Shakespeara, nebo teda na hru, že jo, nebo čtou Shakespeara. A že prostě tam jsme se ocitli v nějakém dramatu. A mně to vlastně jako celá ta korona jako přišla strašně, že všichni chtěli víc žít. Že vlastně to, co jsi ty popsal, že naraz prostě ty lidi jako chodili venku a soustředili se, čeho se dotknou, čeho se nedotknou, no. Začali víc přemýšlet, začali
vybublávat jako přesně velké otázky, co když je konec světa, co když není. A něco to vlastně to období, jako když teda pomineme to, že někteří lidi bohužel zemřeli, tak vlastně jako by to bylo strašně intenzivní a hezký období, právě to, že to bylo drama, který jsme žili. No, najednou to bylo takový opravdový, jo? Že prostě to není taková ta jako žvejkačka, prostě takový ten prostě ideální komerční svět dostatku, kde vlastně jako je všecko jako tak nějak trošku jako jedno. A přesně najednou to jako bylo prostě takový full. Jako no. Takže jo, asi jo. Tak jo, myslím, že to je krásný závěr. Já ti strašně moc děkuju za rozhovor. No to já moc určitě děkuju. Určitě vyrazím na obě tvé výstavy. Děkuju. Takže kor do těch Budic, to se moc těším. A díky teda, že jsi sdílel nějaký věci z tvého zákulisí, protože ještě v tom intimním místě tvorby ateliéru, takže díky moc. Já moc děkuju, děkuju, že jsi mě pozval a budu se těšit zase toho, že se uvidíme na těch výstavách a dál. A zase pokecáme někdy. Tak. Excentriku. Mějte se krásně, díky, že jste nás poslouchali a u nějakého dalšího dílu. Čau. Čau.